Existuje mnoho tvrzení, jak vznikl Metin 2, jen některá jsou správná. Takže je tedy na mě vám ukázat, jak se to doopravdy stalo. Kdysi dávno existovaly ještě 4 národnosti. Jogan, Jumingo, Joan a ten, který neznáme, se jmenoval Satyra. Každá ze 4 zemí měla svého vůdce, který je vedl do válek. U modrých to byl Skellington. A další jsou nepodstatní. I přes dlouhé, kruté boje bylo díky Skellingtonovi vždycky o jíst a pít. 2 roky se bojovalo, ale bitva nehledala konce. Dlouhé přetrvávající boje se projevily do ekonomiky všech 4 zúčastněných zemí. Poslední rok byl pro vyvíjení Metinu ten klíčový. Celý rok dokázal Skellington obléhat Limbu, což je hlavní město Zelené říše. Celé Skellingtonovo vojsko bylo unavené a proto s tím Skellington chtěl něco udělat. Vymyslel lest, která přelstila úplně všechny. Skellington odval vojsko a všichni se stáhli domů. V městě Limba se začalo slavit, brány se otevřely a Skellington čekal na svoji chvíli. Skellington nechal zajatce, které zajal v dlouhých bitvách před branami města. Vše bylo součástí plánu, který měl pomoct Skellingtonovi vyhrát. V noci, kdy se oslavovalo, bývalí zajatci pustili Skellingtonovu armádu do tohoto města. Skellington začal rabovat a všechno tam zničil. Tak to padlo toto město a celá říše s tím. Od této doby jsou zde jenom barbaři, zvířata a různé bytosti. Od této doby města zejí prázdnotou, jen sem tam se sem někdo přijde podívat, jak vypadaly stará města v Zelené říši. Děkuji vám za pozornost a doufám, že jste se něčemu přiučili.